Nešiko, bouchej trochu níž. Běž do prdele. Hele, Smoulové, mám pro vás spoustu kamenů. To jsou ale divný kameny. Jsou tak bledé, nejsou nemocné? Snad ne, prostě kámen jako kámen, že jo? Bíkone! Bíkone! Já to prošmoulím. Burger King foot lettuce. The last thing you want in your Burger King burger is someone's foot fungus. Shhh, slyšíte? Nelži mi, ty jeden malej! Gargamely! Na tvým pohřbu se vyspím s tvou mámou. Další Šmoulové, Azraeli, chyť je! Jasně! Už běžím! Co je, vole, zapomněl jsi odvahu doma? Vy malý chuligáni hovačky! Já vám ukážu, vemte si tohle a tamhle to a... Právě jsem vyhodil všechny diamanty. Au, au, i, a ne, o, nebojte se, prosím, velmi se vám za to omlouvám. Opravdu? Nope. Opravdu? Au! Gargamele, ty nám zachráníš život. Ale jistě, od čeho jsou kamarádi, ne? You're a fucking idiot. Teď bychom mohli zaskočit k vám do vesnice a říct... Smrtě, vole. Já tady taťkovi Šmoulovi tu novinku. Taťko Šmoulo, hádej, kdo k nám jde na večeři. Gargamela Hazel. Mission failed. We'll get next time. Jsem nový muž, taťko Šmoulo. To je Šmoulo Podfuk. Ty si nedovedeš představit, jak jsem byl osamělý při těch bojích s vámi, Šmouličky. Nikdy jsem neměl přátele. Dvojitý Šmoulo Podfuk. Ale taťko Šmoulo. To je Šmoulo Podfuk. Myslím, že bychom mu alespoň měli dát šanci. To je Šmoulo Podfuk. Tak co kdybych třeba donesl všechno tohle dřevo do vaší vesnice? Cípni! Pak si můžeme hezky přátelsky popovídat. Ne! No, no, no! Naschle, Gargamely! Pa, pa! Fuck this shit, I'm out! Ahoj, můj malý kamaráde! Ty hnusnej hajzle, ty blbej sráči! Potřebuju jen malou laskavost, víš, jako kamarád kamarádovi. Jakou? Nasrete mě a budu vás jebat do prdelí celý den obuškem. Mám lepší nápad. Jebu mrdat svý kamarád. CLE till I die. Oh. Everywhere I go, I'm putting on. No. Putting on, putting on. No. Everywhere I go, I'm putting on. No. Putting on, putting on. Dobrou noc, kurvy.